Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si otevřeme boxy Sales Help. Většinou na kanále následuje povídání o tom, co se dá z boxu vytáhnout. Dneska to ale uděláme malinko jinak a zaměříme se na to důležitější, a to je celý projekt Sales Help. Je to projekt brankáře Šimona Hrubce, je to samozřejmě charitativní projekt a funguje to tím způsobem, že za každý zákrok ze zápasu se přičítá částka na účet a peníze se sčítají a pak jsou použité na dobročinné účely. Je do toho zapojeno hned několik českých i slovenských brankářů. V poslední době se to rozšířilo i do fotbalové sekce, kde se tváří projektu stal nikdo jiný než samotný Petr Čech. Vlastně brankáři, kteří jsou do téhle akce zapojeni, a jejich spoustu, na ty hokejové se dneska podíváme, za každý svůj zákrok přidají 10 korun na konto organizace Šimon Hrubec, dokonce dvojnásobek. Ve fotbale tolik zákroku není, tak se tam dohodli, že brankáři budou dávat za zákrok 80 korun. Organizace funguje již 4 roky a podařilo se jí vybrat již více jak 1,5 milionu korun. Pokud byste chtěli celý projekt podpořit a líbí se vám, můžete kromě koupě samotných boxů, které přispívají vlastně nějaké 200 za kus, můžete poslat peníze přímo na transparentní účet organizace Sales Help. Můžete nakoupit i oblečení i u nich v e-shopu. Já sám už jsem se konečně rozhodl, v jakém oblečení půjdu na náš sraz sběratelů. Bude to tričko Sales Help a je to tak vyřešeno. A doporučuji se tam podívat. Oblečení mají opravdu pěkné, není to odfláknuté jenom logo na tričku, ale ten design se mi opravdu líbí, takže si také něco pořídím. A samozřejmě pomůžete i tím, že budete sdílet všechno, co se tohoto projektu týká, ať se dostane co nejvíce do podvědomí fanoušků, jak hokeje, tak i fotbalu, a taky sportu a charitativních organizací celkově. My se teda mrkneme na ty boxy. Máme konkrétně tyto dva boxy a Collectors boxy, které jsou krásně zabalené a schovávají pouze 7 karet. A nicméně jsou tam moc krásné karty a je tam jedna memorabilia, která je vlastně odložená samostatně v boxu a v magnetickém holdru. A pak je tam krabička se 6 kartami, kde je jedna podepsaná, 2 paralelky a 3 inzerty Saves Moments History. K tomu si otevřeme tu jednu krabičku, která je složena ze 40 karet. Je to vlastně základní set této série a jsou tam vlastně všichni brankáři, kteří přispívají svými zákroky. Jdeme se mrknout na samotné boxy. Tak podíváme se nejdřív na ten base set, ten set těch karet, tak by nás nemělo snad nic překvapit, jak ty karty vypadají. Šimon Hrubec jako tvář celého projektu, moje hlava, takhle karty vypadají. Hrubeš, Klimeš, Kváča, Furch, Kořenář, Pavlát, Machovský, Dostal, pardon, Godla, Vladář, Kacetl, Konrád, Partošák, Svoboda, Honzík, Štěpánek, Čiliak, Pavelka, Kantor, Vil, to mají vlastně tohle na druhou stranu, Marek Mazanec, Klouček, Dolejš, Kovář, Vejmelka, Kašík, Bednář, Janus, Lukáš, Mrázek, Strmeň, Huf, Patera, Pavel Francouz, Filip Novotný, Rachovina, Rytich, Frodl, Steska a Růžička. Takhle pěkně vypadají ty karty. My se jdeme podívat na tyhle pěkné krabičky. To balení dělá strašně moc, no, vypadá to velice příjemně. Tak. A takže nahoře bychom měli mít memo a potom tady tyhle krabičky, které já teda opravdu nemusím, protože nevím, nemám je rád, špatně se rozdělávají. Jak jsem to dořekl, tak tady šla krásně. A co tam tedy máme?
Saves Moments History, Jakuba Kováře, Matěje Machovského a Marka Čiliaka. Tak tady máme červené paralelky, vlastně vidíte z boku. A Jaroslav Janus z Litvínova, 17.50. Jan Růžička z Mladé Boleslavy, 17.50. A náš podpis je Dominik Furch, 11.25. Jaroslavista Furch. A teď bychom tedy měli odkryt, a jakou tam máme memorabili. A je to Matěj Machovský v limitu 9 z 10. To vyndáme. Můžete se podívat. Vypadá to na kus betonu asi, nebo nějaké bloker, jo, takže vyrážička. Kus vyrážičky Matěje Machovského. Limitace 9 z 10. Tak to bylo fajn. Dáme si druhý box. Pokusím si ho zase šikovně otevřít. Tentokrát se mi to teda podařilo rychle, jak jsem si postěžoval, tak opravdu kolikrát mám strach o ty karty. Koho pak tu máme? Saves Moments History Tomáš Závorka, z Liberce Marek Mazanec, tohle vypadá na Romana Malka, ano, Jan Bednář, červená paralelka 17.50, Petr Mrázek, náš podpis je Patrik Bartošák, 11.25, podpis je celkem fajn. A memorabilie. Kus hokejky Štěpána Lukeše. 2 z 15. Je to z hokejky Štěpán Lukeš. Moc pěkné karty. Tak to byly naše dva boxy plus celý základní set. Pokud vás zajímají konkrétní karty, objeví se v nabídce na našem webu. Řadové karty budou formou kup teď a všechno vlastně z těch collector's boxů bude v aukcích od 25 korun. Nás teď čeká soutěž, kdy každý měsíc soutěžíme na našem YouTube kanálu o box pro naše odběratele a stačí vlastně komentovat pod videí. Za každý komentář u každého videa získáváte jeden hlas do závěrečného měsíčního losování a tento měsíc soutěžíme o tenhle box Pacific Adrenaline 2002 a k tomu, abyste ji získali, stačí odpovědět na moji jednoduchou otázku a ta dneska zní, kdy a jak jste se o projektu SaveZelp dozvěděli, jestli si to pamatujete, případně můžete napsat nějaká pěkná slova k celému tomuhle projektu, já myslím, že je to super. To je ode mě vše, se na vás budu těšit u dalších videí, mějte se krásně, ahoj.